Ahoj, děti, podíváme se na stranu 55 a vidím tady šedý rámeček. To bude nějaká zajímavá slovní úloha. Pojďme si ji přečíst. Na půdě se babičce zabydleli sršně a pavouci. Sršní bylo opět více než pavouků. Celkem měli 128 nohou. Kolik bylo sršní a kolik pavouků? No, tak tady je to o nohách. 128 nohou dohromady. Ale já si musím nejdřív vzpomenout, kolik má taková sršeň a takový pavouk jeden. Kolik má nohou. Tak sršeň ten má 6 a pavouci ty mají 8. Tak a teď se pustím do toho řešení. Jeden z možných postupů řešení. Sršní bylo opět více. Sršně měli o 30 nohou více, čili opět více. Takže ty sršní, kteří tam byli navíc, tak měli 5 x 6, ano, sršeň má 6 nohou, 5 x 6, 30 nohou. Zbývající počet nohou, všech je 128, ty, co mají pavouci navíc, je 30, takže 128 minus 30 rovná se 98. Tvořili dvojice sršní a pavouků. Ano, teďka v tuhle chvíli na 98 nohou je stejný počet sršní a stejný počet pavouků. Takže každá dvojice měla 14 nohou. Ano, jedna sršeň, 6 nohou, jeden pavouk, 8 nohou. Takže 14 nohou. Ty zbývající nohy, tak 98 vydělíme... E, Počtem nohou té dvojice 98 děleno 14 je rovná se 7 dvojic sršní a pavouků. A teď to můžeme dopočítat. Pavouků bylo 7. Sršní bylo o 5 více, čili 7 plus 5 rovná se 12. Zkoušku, zkouška pavouci 7 x 856 56 nohou, sršní 12x6 rovná se 72 nohou, celkem 56 plus 72 rovná se 128 fakt zajímavá úloha. Ale tohle to by chtělo, tenhle ten způsob výpočtu, vyzkoušet na nějaké ještě jiné slovní úloze. Tak jdeme do cvičení 1. Přečteme si zadání první slovní úlohy Ačka. Tatínek měl v peněžence 200 koruny a 500 koruny. Celkem měl 2900 korun. 200 korun měl o čtyři kusy více než 500 korun. Kolik měl 200 korunových a kolik 500 korunových bankovek? No, ono to vypadá, že to není jako ty nohy, ale budeme to počítat jako ty nohy. Tak, jdeme zpátky a budeme si dělat takový zápis. Tak, tatínek měl v peněžence, tak, 200 koruny, takže tam má 200 koruny, a si takhle, jako kdyby to byla bankovka, a 500 koruny, tak, napíšu třeba sem, takhle. No, a co víme dál, celkem měl 2900 korun. Takže to takhle dám svorku dohromady, že tady máme 2900 korun. Tak, to jsme tady. 200 korun měl o čtyři kuci více. Takže tady 200 korun, takže do toho řádku já si napíšu o 4 více a takhle šipkou s názorním než 500 korun. Kolik měl 200 korun a kolik 200 korunových a kolik 500 korunových bankovek. Tak fajn. Tak, jak já si to představím? Čili tohle to je počet 200 korun a tohle to je počet 500 korun a já vím, že těchhle těch je o 4 více než těch 500 korun. Jaká cena nebo jaká hodnota je těch 4 200 korunových bankovek? Takže to máme, to napíšu sem, 4 krát 200 rovná se 800. Takže na tenhle ten stejný počet jak 200 korunových, tak 500 korunových bankovek mě zbývá a to vypočítám. Takže od těch 2900 odečtu 800 a mám 2100 korun. Takže tady je hodnota těch bankovek 2100 korun. A oni, protože jich je stejně, mohou tvořit dvojice. Dvojice 200 korunovou a set korunovou. Takže jedna dvojice 200 plus 500 má hodnotu 700 korun. Takže já teďka tyhle ty peníze rozdělím po těch dvojicích. 2100 děleno Sedmi z ty, to je jako když ty po dvou nulách dám pryč, 21 děleno sedmi a to se rovná 3. Tak, a teď už to vím. 3, 3. Takže 3 plus 4 rovná se 7. Tatínek má v peněžence 7 200 korunových bankovek a tady 3, jo. Takže tatínek má v peněžence 3 500 korunové bankovky. No a chtělo by to tedy vyzkoušet. Takže sedmkrát, tady napíšu, že je to zkouška 7x 200 a 3 krát 500. Tak 7x 200, 7 krát 2 14 a dvě nuli, tisíc čtyřista a 3 x 500, 3 x 5 15 a 2 nuly. Tak, a teďka ty bankovky. Sečtu. No a vidím už napřed 2900. Takže když budu kontrolovat, tak bych se neměl zmílit. Je tady i postup, ale 500 korunové byly 3, 200 korunové bylo sedm, výborně. Takže ono, nohy a peníze, když umíme uvažovat, tak to dokážeme vypočítat.